Ahoj, děti. Stranu 6, nadepsanou A6, zakončíme pátým cvičením. O co zde půjde? Vidím zde ciferníky. Přečtěte si zadání. Napiš, kolik je hodin. Tak vidím ciferník. Velká ručička ukazuje, Aha, na všech cifernících nahoru, takže budou celé hodiny. No a malá ručička nám prozradí, kolik celých hodin je. Tak tahle ta červená malá ručička ukazuje přímo na dvojku, takže my zde doplníme, že jsou dvě hodiny. To je lehké, to zvládnete sami, ten zbytek, že ano? Přerušte video a určete, kolik je hodin. Tak, doděláme společně. Velká ručička nahoru, malá na devítku, takže je 9 hodin. Velká ručička nahoru, malá na trojku, jsou 3 hodiny. Tady máte napsáno že je sedm hodin a zde, že je šest hodin. Tak podíváme se, svítíme zeleně, perfektně. Takže celé hodiny určit umíte.